apostolo Petr. A chci vám říct jedno svědectví o Ježíši Kristu. Ježíš Kristus změnil mýho tátu, protože můj táta byl velký bitkař, furt se jenom prál, byl mojí mámu. A jak přijmul před 9 měsícama Ježíše Krista, tak se změnil, protože Ježíš Kristus má takovou moc, během minuty vás může změnit. Moje máma kouřila a nechtěla přestat. Byli jsme jednou na kempu a strejda Miloš z ní vyhnal ty démony, protože Ježíš, skrze Ježíše mu dal prostě takovou sílu a zkuste to taky. Bůh vás má rád.